Jirko, dělali jsme spolu už mnohem, nebo udělali jsme spolu hodně, už mnohem rozhovorů jiných, takových příjemnějších. Dneska 1-5 s Živanicemi, těžká to porážka. No tak většinou ty rozhovory byly, když byla nula, nebo když jsme vyhráli, kdy bylo prostě z kabiny na výběr, spousta lidí se hlásilo o rozhovor, tak dneska se nikdo nehlásil, já jsem tady byl na blízku, takže to padlo na mě. A tak jako musíme si přiznat, že ten soupeř byl kvalitativně o třídu lepší a že vyhrál zcela zaslouženě. Jako co mě mrzí, je, že jsme mu to trošku více neznepříjemnili, protože že jak jsme viděli třeba v případě Sparty i na papíře horší tým umí vyhrát zápas, když se k tomu přistoupí správně, když se dodržuje taktika, když se nedělají individuální chyby, a to se nám bohužel dneska nepodařilo. Takže tomu našemu výkonu říci co, bylo to vinou velkého oslabení, nebo bylo to vinou kvality soupeře, nebo v čem byl ten hlavní problém? Tak já myslím, že to je kombinace všeho, jako, že chybí nám spousta hráčů, Pešír, Poláček, Podkul, Mikeš, Vácha, a určitě jsem ještě na někoho dalšího zapomněl, že to je znát. Ten soupeř, který dneska přijel, tak má vysokou kvalitu a to je taky znát. No a samozřejmě, že jsme k tomu přispěli ještě my svým výkonem, který nebyl zejména v prvním poločase dostatečně disciplinovaný a dostatečně takticky na úrovni. A jak se cítil jít do šaten za stavu 0-4 po prvním poločase? No tak, jako já už mám v té kariéře něco za sebou, takže ať už je to 4-0 nebo 0-4, tak jako to úplně neodepisuju, ale samozřejmě, že to není nic příjemného. A prostě několikrát nás tam rozebrali do prázdné brány a dopadlo to, jak to dopadlo. No tak ve druhém poločase myslím, že jsme se s tím popasovali líp. Samozřejmě, že soupeř už hrál trošku na údržbu, než že by se snažil dát za každou cenu další góly, takže to prostě o ty 4 góly zůstalo. Ten druhý poločas byl lepší, ale není nad čím skákat radostí, protože prostě ten výsledek je špatný a je to 0 bodů a je to další vysoká porážka, která nás samozřejmě sráží k zemi. Jako děkujeme a věříme, že v dalším kole v Trutnově, který bude pro nás hodně důležitý, takže tam už se zase trochu dokážeme zvednout lepším výkonu. Tak já myslím, že jako, ať už je to Trutnov nebo Turnov nebo kdokoliv v tabulce, tak možná s výjimkou těch Živanic a jednoho, dvou dalších týmů se dá hrát úplně s každým. Nás samozřejmě teďka sráží ta zranění, je nás relativně málo oproti začátku sezóny, ale je to o nás, takže prostě když potrénujeme, když k tomu přistoupíme správně, tak jsem přesvědčený o tom, že příští dva zápasy můžeme vyhrát, když ale budeme hrát podobně jako dneska, tak neporazíme nikoho. Jirko, děkujem. Díky.